Ahojky, já jsem Bridget a vítám vás u nového videa zde na vedlejším kanále a nezačneme ničím jiným než novou členkou mé morčecí rodiny. Jak jsem říkala na hlavním kanále, tak tady budeme dávat veškeré morčecí věci a veškeré novinky ohledně mých krásných děvčátek. A jak můžete vidět, tak k mým tmavým holčičkám přibylo tohleto malé roztomilé stvoření. Kdo to je, proč to je a z jakého důvodu to je, no to je otázka. Hned se jako můžeme podívat, jak strašně krásně je flekatá. Hele, já jsem ke svým krásným dvou holčičkám prostě chtěla nějakou flekatou, klasickou trikoloru, to znamená 3 barvy, jo, červená, bílá, černá, ideálka. Takže jsem si tak nějak jako hrála s myšlenkou, teda třetí morče trikolora ideálka. Přemýšlela jsem, že bych šla znova do nějaký chovatelské stanice, protože ve finále ono sice tady se nabízí tady ta ňufinka, kterou vidíte za 300. Nicméně cesta pro morče, cesta zpátky, většinou musíte nakoupit nějaký věci, vyjde ve finále úplně stejně, jako kdybyste chtěli koupit normálně papírový morče. Ale já jsem si řekla, hele, mám 2 papírovky, třetí si vezmu od nějakého chovatele nebo nějakou zachráněnou, ideálně aby prostě jsem dala lásku i nějaký opravdu jako neúplně chtěný, chápeme. A to se taky vyloženě stalo. Hele, nikdo nic a chovatelská stanice, vám ji tady hodím postprodukčně, která má teda normálně nahý morčátka, tak tady ta chovatelka se ujala nějaké nechtěné samičky s 2 malýma slečnama a ta samička s těma 2 mláďátkama už byla teda zadaná, kromě toho jednoho mláďátka po zrušený rezervaci. Hele, nabízíme prostě takovýhle krásný morče. A já si říkám, hele, je to nějaká zachráněná ňufinka, to je strašně krásný, koukněte, jak vypadá, jo, je nádherná, je krásná, ještě ke všemu jde vidět, že má prostě jedno černý ucho, jedno hnědý nebo červený. A já si říkám, ty vole, tak to musím mít, je krásná, úžasná a jako dokonalá. A říkám si, dobře, tohle to prostě potřebuju k životu, koukejte, jak čomákuje. Takhle vypadala, když jsem si jako dovezla domů. Tak tohle byla její první fotka s ní a říkám si, ještě je z chovatelské stanice, v té chovatelské stanici byla měsíc, ačkoliv jako není papírovka. Bude určitě nějakým způsobem ochočená, bude to krásný, bude to dokonalý, jo, a zapadne k těm mým 2 holkám úplně ideálně, s tím, že mým princeznám jsou teda 4 měsíce, teď jim táhne na 5., zatímco tady týhletý krásný princezně byly 2 měsíce a říkám, hele, to je ideálka, 2 měsíce od sebe, tahle to tam trošku rozproudí, protože ty mý 2 holky už jsou jako tlustý, teda líný, vlastně už nejsou běhací, už poporostly, jo, a říkám si, hele, bude to hezký rozproudění té klece, zase to tam bude ožije, jo, a 3 jsou furt lepší než 2, morčata jsou společenská, hele, ono se to tam nějak jako vyřeší s nima, hele, proč by to nezvládli? No jo, to byla jako strašně krásná myšlenka, takhle na úvod. A takhle vypadala, když jsem si ji přivezla domů a poprvé jsem ji jako ňahněla, protože já úplně nedokážu jen tak jako vzít morče a nechat ho a dát mu tady klid. Já vždycky potřebuji s tím morčátkem kontakt, s tím zvířátkem, potřebuje ňahňat, potřebuje, já nevím co všechno. Takže jsem se rozhodla, že OK, hele, hned si ji budu ňahňat. A ona jak byla vystresovaná, bylo to hned ten večer, možná ten první nebo druhý, hele, teď nevím. Ale řekla jsem si, hele, hned jí musím ňahňat. Ale to vůbec, než jsme k ní dojeli, tak to mělo jako funny backstory, protože ona je někde tady z okolí, kde já bydlím. Ale muselo se přestupovat s vlakem, ta noc byla teda fakt zima, já jsem pro ní jela večer, byla klendra jako kráva. Až se nevěřila, že bude možno, že takováhle jako zima je možná, ale dohromady vlakem to bylo hodinku, jo, i s tím přestupem, takže jako byla v teple, všechno v pořádku, ale ten přestup jsme tam jednou čekali, myslím si, že 10 minut na ten přípoj. A fakt byla zima, ona měla všechno zateplenou klec, ale normálně se mi klepala i ta přepravka, jaká jí byla v jednu chvíli klendra, ale je v pořádku, nic se jí nestalo, těch 10 minut to zvládla. Ve finále jsme byli zalezlí, takže těch 5 minut byla na té zimě maximálně, jo, ale bylo to teda crazy. Ale byla hrozně vykulená, jo, a vůbec jako nechtěla nic a já si říkám, hele, budu jí mazlit. Ono se nic nestane, aspoň si zvykne. Myslela jsem si, že prostě bude vymazená. Hele, schovatelský stanice musí být vymazená, určitě tam na ní šahali. Určitě to bude krásný a bude to v pohodě. A jak vidíte, tak tu první noc úplně jako držela, nechala se, ona spíš jako nevěděla, či je, jo.
No a tady už to šlo slyšet, že bude jako asi nějaký menší průser ohledně tady té malý prdelky. No a proč? Protože moje dvě holčičky jsou naprosto jako vymazlený. To uvidíte tady jako dále. Ty moje plačičko, vy. Kdy tady vyloženě můžete vidět, že ty mý dvě jako princezny jsou teda jako vymazlený úplně neskutečně, jo, ty si prostě zalehnou na placku, někdy usnou, jo, ideálně spinkají se mnou, vždycky si je třeba vytáhnu na jeden díl Futurama, je 20 minut, jo, někdy 30 a takhle si mi tam rozplácnou, spinkají a je všechno jako v pořádku, jo, spokojenost. Nicméně tohleto jako s naší novou princeznou úplně jako nefunguje. Tady jste mohli vidět bublinku, tohle je teda Blue, která je vymazlená úplně stejně jako její sestřička, můžete to vidět, jo, taky asi trošičku bude jako mektat. Oni mi u toho vždycky jako roztomile tiše povídají, jo, a je to prostě strašně krásný, jsou vymazlený. Hele, jsou fakt jako vymazlený. Mazla jsem je takovým tím typickým způsobem, jo, vytáhla jsem je od té doby, co jsem je měla doma, vlastně od prvního dne jsem je každý den tahala na 5 až 10 minutek, každý den, aby si zvykali. Pak jsem si je začala brát do postele, aby si zvykli na nějaký otevřený prostor a ve 4 měsících jsou prostě úplně vymazlený brambory, jo, prostě mě ňahněj. Ideálně mi tady nacpe ještě nějaký hrášek a budu spokojená, taky ten drcený hrášek, takový placky hráškový, doporučovala mi to Packa Gaming. Nejlepší věc, co existuje pro morčata, jsou mi schopný za to jako urvat ruce. Takže na to jsem se jako naučila, ale právě s tou novou, která se teda jmenuje Bugina, jo, já vám to tady někde napíšu, takže uvidíte, jak se to jako píše, je to jaký random název. Měla to být bageta, nakonec je to teda bugísek, jo, takže mám Blue, Bubble, Bugy, jde to hezky k sobě, 3Bčka, hele, ideálka. No ale s Bugingou to prostě bylo docela náročný a stále náročný je, protože ačkoliv jsem myslela, že prostě když je z té chovatelské stanice, tak prostě bude zvyklá na nějaký ten kontakt, ale potom, co já jsem jí měla xkrát na ruce, kdy většinou pustí strašný hystrák. Kleci už se nechává hladit, přijde si pro žrádlo, vezme si ho z ruky, všechno v pořádku, ale ve chvíli, kdy si ji vezmu do ruky, tak pouští, jak jste mohli slyšet, úplně brutální hysterák. Někdy to teda bylo tak, jako když vezmete úplně malý miminko od mámy a začne strašně ječet, určitě to někteří z vás znáte, tak pustila úplně strašný ječák a hysterák, co já si to dovoluji od někať tahat. A jak je to strašný a jaká je chudinka a ve chvíli jsem už jako si řekla, OK, tak třeba prostě jí to není příjemný, jenom na té hrudi, tak jsem jí zkusila dát jako do postele, aby si tam třeba našla nějaký svůj koutek, jo, a tam se třeba bude cítit jako ještě lépe. Tak to vůbec neprobíhá. Bugina vždycky, ta nejmladší, že jo, ta tříbarevná, tak dostane strašný panický záchvat a snaží se klidně i prokousat skrz madračku a schovat se a vyhrabat si díru v peřině, aby jenom mohla utíct. Takže já si úplně nejsem jistá, co se jí dělo. Moje teorie je taková, že ta chovatelka měla děti, nebo tam odkud pochází. Hele, někdo jí prostě podle mě jako tahal a nechci říct úplně jako týral, to je asi jako silný slovo, ale někdo jí nedával úplně takovou lásku, jakou by měl a podle mě byla jako násilně tahaná a ona se snaží prostě utíct z ruky a kouše, vyloženě kouše a fakt se jako snaží, vždycky chytne hroznou paniku. V kleci se nechá pohladit, v kleci si vezme jídlo, ale jakmile si ji člověk vezme do náruče, tak strašná panika, hysterák a není schopná se uklidnit ani žrádlem. I když jí jako už dám něco jako k bašti, tak se to teda sežere a ve chvíli to dožere, tak zase hysterák a zase panika a zase potřebou utíct. Takže si úplně nejsem jistá, co přesně se v jejím životě jako dělo a nedělo, ale myslím si, že to měla jako docela dost náročný. A bude ještě jako dlouhá cesta, než si ji jako vycvičím takovým způsobem, nebo ochočím, jo. Jako to tady vidíte u té Blue, u té naší modrý. Tak ta je prostě úplně jako hlaď mě, jo, prosím tě, nepřestávej nikdy v životě mě hladit, jo, a spokojenost. Takže to bylo jako celkem náročný a bude. Nevím, jestli se mi to někdy vůbec u ní povede ochočit, protože holky ty prostě na tu ruku byly zvyklí od chovatelky, jsou to papírovky, ty dostaly veškerou péči, kterou mohly, ale tady s Buginou to bude teda jako boj. Tady mám pak nějaký záběry, když jsem si ji přivezla domů. Tak vlastně Bublinka přivezla takovou mateřskou roli a víceméně u ní furt žrala, byla furt u ní a furt jí jako dávala pocit, že
může být v klidu, protože ta tam seděla jako bobek. Ona tady vypadá, že je větší než tady jako bubliňák, která je jako tlustá jako prase, jo. Blue je krásná hubená, ale bublina je prostě vyžraná. Nevím, jak se nám to daří, když krmíme všechny tři úplně stejně, tak bublina je prostě jako tlusťok, jo. Netuším. Má prostě asi jinou genetiku na to, že to jsou jako, že to je sestra tý modrý, ale prostě tohle to je jako náš tlusťok. Ale buginka tady je prostě tak jako svrknutá jako malý morče, takže vypadá, že je strašně jako větší, ale není, je o 2 měsíce menší a pak to jde krásně vidět, že je jako malinká. Ale tady prostě byla úplně jako stáhnutá, protože se bála a ta bublina se jí snažila nějakým způsobem ukázat, že se není čeho jako bát a podobně. Jako holky se jí ujaly, musím říct, že celkem dobře, že jsem tam jako první 2 dny se o ní starali obě dvě docela dobře, přijali ji, seznamovala jsem ji na neutrální půdě, na místě, kde holky nikdy nebyly, na dekách, který nikdy neměli, nebo měli, ale chápeme, byly to všechno vypraný, úžasný. A přijali ji úplně v cajku, nebyly tam první 2 dny ani první 2 noci žádný rvačky, bylo to prostě krásný, úžasný soužití 3 holek. Ve chvíli, kdy se trošičku zžili, tak tady jde jenom vidět, že se naučila od nich dělat to, co jako má. Tak jí začali docela dost šikanovat a docela dost dostávala jako čočky, ačkoliv jako jde vidět, že má prostě úplnou pohodu, hele, prostě může být kde chce, jo, hele, tady je úplně rozvalená, rozplácnutá buginka, jestli jsem jí měla v tu dobu třeba 4-5 dní, tak očividně jako se zapadla dobře a cítila se pohodlně na to, aby si jako lehla a měla půlnoc, jo. Takže jako špatně se tady jako určitě nemá. Dostává veškerou jako lásku, kterou má. A holky ji nějakým způsobem nevyhání o žrádla. Ve chvíli, kdy dostanou žrádlo, tak žerou všechny 3 naráz, ať už co se týče sena, nebo co se týče zeleniny, co se týče granulí, tam se navzájem vůbec nějak nevyhání ani jedna, ani druhá, ani třetí. Tam je naprosto úžasný soužití. A nedochází tady k žádnému jako nějakým dramatům, jo, nebo něčem podobným. Kdy dostává tady bugina teda přes držku teda dobře. Je ve chvíli, kdy se prostě holky nudějí, nebo jí jako ukazují, jakou má jako právo být hierarchičně, kde si jako může dovolit jako sedět a kde jako nemůžou. Tam jako dochází k nějakým jako neschodám, většinou jí třeba od někud vyženou. Kdy prostě jí třeba vyženou z domečku, protože tohle je prioritně bluino, jo, tohle je blue, tohle je bublina, tohle je bugina. Velice jako těžký na zapamatování, ale blue jí většinou jako vyžene tady z toho stanu, protože stan patří prostě blue, jo, tam přesto nejede vlak. Takže někdy dostane přes držku jen tak a jak je to ještě mimino, jo, 2měsíční, tak to je vždycky ječák, jako kdyby já nevím, co provedli, jo, jako kdyby jí vyškubali celou prdel, nebo kdyby něco, ale nikdy nedošlo k žádný krvi, nikdy nedošlo k něčemu dramatickému. Jsem tam jí jako proženou, tahle ta je, bych řekla, dlouho nebylo jasný, která z těch 2 je vlastně jako dominant. A když jsem měla jenom tady ty 2 princezny, což jsou jako sestry, jsou teda jako ze 4 mláďat, ale jsou prostě jako sestřičky, což není úplně jako vidět, jo. Ale mají stejný to zbarvení tán, jo, to aspoň jde vidět kolem těch očí. Ale jsou to prostě jako ségry ze stejného vrhu, tak se jako nemají rádi. Já bych nechtěla říct nesnášej se, ale nemají se rádi. Jo, nikdy se neměli moc rádi a ta jejich rivalita byla vlastně od prvního dne, co jsme je měli doma a jejich chovatelka říkala, že co úplně není jako sesterská láska, jak by jako měla být, zrovna tady u těch 2 slečen. Nicméně dlouhou dobu nešlo vidět, která je ta dominantnější a která vlastně tu jejich klec slavnou jako vede a nevede. No a díky teďka malý Buggy se zjistilo, že dominantní a největší čůza, já ji tak prostě říkám, protože je to čůza, je Blue, jo. Jako Blue, ta je čůza, co se týče teritoria. Bublina je nejvíc vyžraná, jo, hele, ta sežere úplně všechno, je úplně jedno, co to je, co to není, proč to je. Ta sežere to, co prostě není připnutý, tak to jako sežere. No a Blue to tady vládne, no. Ta šéfuje, ta si vyžene bublinu, ta se teda nechá, někdy se ozve, ale jeden čas a jednu chvíli mi hodně šikanovala tu malou, jo. Ne nějak hrozně, hierarchicky do toho nemám zasahovat, dokud nepoteče krev. Takže párkrát ta malá dostala teda přes držku jako dobře. A nebylo to úplně jako příjemný, jo, že někdy to jako bylo docela jako drsný a malinká křičela, jako kdyby jí tam na nože brali, nebo já tak jako nevím. A tady myslím si, že jí i Blue nakonec jako vyžene. Tady jsem ani nezapínala zvuk, protože tam se prostě strašně nadávají a dohadujou se, kdo tam vlastně bude, což můžete jako vidět, že tam dochází k nějaký jejich jako přestřelce, jo, Bůh ví, co se tam jako
říkají. Naštěstí to nevím. Myslím si, že jí pak nakonec chudinku jako vyžene, štípnej do prdele. Nicméně Boogie si to nenechává líbit, ta tříbarevná nejmladší. A docela s tím začala teďka bojovat v posledních dnech, kdy když jí Blue od někať jako vyžene nebo chce jí vyhnat, tak Buginka k ní prostě jako dojde a kousne jí do prdele a vyžene jí. Ale nějak se jako netřískají, nějak se neperou, nikdy nedošlo k žádný větší hádce. To mi přišlo víc, že se hádali, když byly jenom dvě, tak to jednou to bylo takový to hnusný klubko, kdy máš pocit, že ty morčata nepřežijou. To se mi stalo jednou, když se právě rafla Blue a Bublina, ty moje dvě sestřičky, tak ty se jednou rvaly tak, že z nich byla jenom koule. Což je vlastně to nejhorší, co se vám může stát u morčat, kdy vlastně nevíte, kde morče jako začíná, kde končí a který morče to vlastně je. Nic z toho nebylo, žádná krev ani podobně, ale jednou se mi prostě porvaly jako luxusně. Ale od té doby, co je tam ta třetí, tak už nikdy nedošlo k žádný nějaký větší roztržce a maximálně obě šikanujou tu malou. Ale ne tak hrozně, jo, jako neodhánějí od žrádla, neodhánějí od pítka, jediný odkatí odhánějí, což je u morčat úplně jako běžný a normální, tak to je, že ji odhánějí z domečku, což je naprosto normální, to je prostě teritorium, jo, a pokud to není žrádlo, tak to nikoho jako nezajímá, ať se tam třeba, já nevím, jo, jako poštípou až jako do aleluja. Takže to soužití nějakým způsobem se zvládá, už jsou naučený. Hlavně se mi líbí to, že mě holky žraly jenom vybranou zeleninu. Vůbec nežrali papriku, vůbec mi nežrali mrkev třeba, nežrali mi celer, nežrali mi takový ty takovou tu kořenovou zeleninu, který morčata normálně jako běžně žerou. Tak to naopak Bugina žrala ve velkým, jako hodně mrkev a hodně papriku a nežrala mi zase nic jiného. A moje holky jsou zvyklí spíš na bylinky, na zelené věci a tu mrkev a papriku. Papriku jsem vždycky dávala hodně, ale tu mi nežrali. Ale mrkev a tady ty sladkou zeleninu jim dávám úplně minimálně. Takže na to mi teda naučila Bugina je žrát a Bugi je taky naučila žrát i tu papriku, kterou Bugina úplně miluje a holky úplně nesnášely. Tak teďka mi ji konečně žerou díky tady ty malý tříbarevný jako cosi, jo, tak díky ní se nějakým způsobem naučili jako zžít a podobně. A to jejich soužití teďka je prostě nádherný, úžasný. Jsem hrozně ráda, že to takhle jako dopadlo, protože já jsem třetí holčičku hrozně moc chtěla. Nejenom proto, že ty dvě mý jsou samozřejmě krásný, jo, ale ty barvičky tam chybějí, protože tady u toho zbarvení tan, který mají teda obě, tak Blue je tady sice jako modrá, proto jako se jmenuje jako Blue, protože má modrý zbarvení. Tak tu jejich krásu jde vidět hlavně jako na tom bříšku, což jde tady krásně jako vidět, že tady ta krémová jí vylejzá, ona má prostě celý krásný krémový bříško, zatímco ta Bublina, která tady běhala, má zase krásně červený bříško. Ale takhle normálně to prostě není vidět, jo, a já jsem se chtěla koukat i na nějaký fakt jako hezký vizuální morče i jako jenom samo o sobě, jo, že prostě jako bude hezký, barevný a chtěla jsem tu třetí a ty dvě se prostě neměly rády a říkám si, hele, já jsem to konzultovala s x chovatelama, jestli tohle je jako dobrá cesta, jestli to je jako v pořádku, nebo není dát do takovéhohle soužití jako třetí holčičku, jo, protože prostě to chtělo podle mě nějakým způsobem rozbít tu jejich hierarchii, protože to tam úplně nefungovalo mezi nimi. Já jsem se nechtěla vzdát ani první, ani druhý. Chtěla jsem, aby to nějakým způsobem fungovalo. Takže i ta třetí byla kvůli tomu, že se třeba nějakým způsobem ta hierarchie tam rozbije, bude to víc jako čitelný a přestanou tam ty rozbroje, které byly jeden čas docela velký mezi těma dvouma. A to se vlastně stalo. Rozbroje mezi Bublinou a Blue už téměř nejsou tam žádný rvačky, maximálně se tady vyštípe malá, ale toto nějak musí prostě zvládnout, je jako nejníž teďka, takže nic jiného jí momentálně nezbývá a fungují ve třech úplně nádherně. Co se týče plemena, co je malá Buginka, tady můžete krásně vidět, jak je krásně barevná, jo, ale na rozdíl od holek má daleko menší očka, má takový ten špičatější zveremexový čumák, protože není papírovka, jo, je to prostě cosi s čím si. A nejspíš dle kvality srsti, protože obě dvě holky jsou hladký. Obě dvě teda jako přenášejí jak skinny gen, tak teddy gen. Takže Blue je má takovou drsnější srst, protože má prostě, nevím, větší potenciál, nebo nevím, ale prostě mají ty tedíky v tom rodokmenu, takže má takovou drsnější srst, není tedíkovská, ale tu srst má takovou krapatější, zatímco Bublinka ta má krásnou hladkou srst, ale tahleta Bugina je samozřejmě hladká,
ale má nejjemnější srst, který já jsem se kdy v životě dotkla. Není to satén, což můžete vidět, určitě to jako nemá satéňák, ale má extrémně jemnou srst. Takovou srst já jsem si nahladila hladkých morčat, ale takhle jemnou srst jsem ještě nikdy jako necítila, takže si myslím, dle toho, jak má hladkou srst a že to má i takový jako polodlouhý, že z ní nakonec možná bude i jako dlouhosrsták nebo polodlouhosrsták. Podle mě tam něco takového bude, protože má extrémně jemňoučkou srst. A je to takový hrozně příjemný na omak. Jo? Ona je taková fluffy, je taková jako huňatější, ale s extrémně jemňoučkou srstí. Takže si myslím, že u ní to bude ještě hrozně moc jako zajímavý. V co vlastně tady ten, já nevím, u pejsku tomu říkám od každý popelnice něco, tady to je prostě taky Bůh ví co, Bůh ví s čím, ale to zbarvení má krásný, ta červená je hrozně nádherná, jako sytá, je moc hezká, ale před pár dny jsem si všimla toho, že jak má tady tu krásnou lisinku, za kterou jsem byla hrozně ráda, že to má lisinko, tak mi to teďka trošku připomíná jako pedis. A nejsem schopná se toho zbavit a trošku mi to začalo vadit. To já prostě vidím toho péráka a hrozně mi to vadí. Ale to je samozřejmě můj osobní problém, ale má tady takhle ještě šoupnutou jako bílou, jen tak, jo, prostě takhle černá a červená, říká si, jo, to je hezký. A ještě tady má jen tak, aby se neřeklo, prostě bílou a jedno červený ucho, jedno černý. Hele, vizuálně je nádherná, jo, vizuálně se mi hrozně líbí, ale Bůh ví, to ona vlastně vyroste a jak se ona ještě jako dovybarví a kde bude jako jakýkoliv problém a podobně. Protože třeba Bublinka, když byla malá, tak tady měla jenom takovýhle malinký červený flíček, jo, a teď to má prostě až jako na záda. Vybarvila se krásně, jo, Bublinka se vybarvila samozřejmě krásně. To je moje tlustěžka, ono ní jde trošičku vidět, že je mohutnější, ona je taková jako tlustá, velká holka. Nebojí se toho, prostě žradí, ale dostávají všichni to stejný, jo, dostávají všichni takhle jako, jim vždycky nasypávám zeleninu doprostřed celý klece, vy tady vidíte čtvrtku klece, prosím vás, ta klece je ohromná, ale takhle mám nahozenou teďka jenom webku, aby šlo na ně krásně vidět. Ale mají to samozřejmě daleko větší. Ale zeleninu dostávají všichni úplně stejně a žerou všechno úplně stejně. Nepřijde mi, že by toho ta bublina sežrala víc než jako zbytek, jo. Ale očividně něco jí tam něco velmi chutná a proto je prostě jako nejtlustší ze všech tří. Hele, netuším. Já už tady k tomu nemám co více říct, než že prostě nový člen je dokonalý a krásný a já jsem do ní úplně zamilovaná. A doufám, že jako brzo dojdeme k nějakému tomu prozření a dokáže se mi udržet i v ruce a nebude si myslet, že ji chci zabít nebo podobně, protože já jsem nad tím hodně přemýšlela, kde by mohla skončit na to, jak strašně se bojí ruky, jak strašně se bojí chování, jak strašně jí vadí otevřený prostor, tak si myslím, že je dobře, že skončila právě u mě, kdy naopak mají většinu dne, na něj nikdo nešahá, já si je tahám teďka jednou, tady byla vyhnána od misky, hele, to se stane, Bublinka musela ukázat svoji dominanci. Ale na rozdíl, že je daleko lepší, že skončila prostě u mě, kde jí nebudou žádný děti tahat, podle mě jí prostě tahali děti, nechtěla jsem říct ošklivý, chtěla jsem říct ošklivě děti, polkla jsem to, ale podle mě jí prostě někde tahali děti a ona z toho má prostě nějaký trauma z té ruky, prostě rukou vůbec jako nezvládá a hrozně jí jako vadí. Takže jsem ráda, že vlastně skončila u mě, kde nebude tahaná. Já holky si tahám, já nevím, třeba jednou za 2 až 3 dny. Teďka už jak jsou ochočený na těch 20-30 minutech, že si pustím nějaký seriál a sednou tam, prostě vydrží, usnou mi tam, protože prostě proč by nemohli, spinkají se mnou těch 30 minut a jdou zpátky do klece jednou za čas, jo. Takže si myslím, že tady vlastně u mě mohla skončit úplně na tom nejlepším místě, kde bude dostávat jako tu největší lásku, co může. A tady jde i krásně vidět. Všechny 3 bez nějakého, jako tady u jedna usená, druhá u misky, druhá u další misky. Hele, mají to úplně nádherně vymyšlený, jsou happy, jsou jako hele, nic víc jim jako k životu dát nemůžu, takže za mě jsem jim dala to nejlepší, co může být. Mají ohromnou klec, mají 50 000 píčovin. Teď mi mají přijít zase nový věci morčicí, takže udělám nějaký morčicí hol. I tady jde vidět, že jsem kupovala vlastně takovej domeček s hamakou, do kterého se naučili už líst. Já vám to všechno ukážu v nějakém dalším videu, protože teďka mi čekám na to, až mi dorazí. Od jedné slečny jsem se nechávala šít domeček ve tvaru dýně a ještě nějaký tunílek. Tak to vám všechno ukážu a doporučuji vám ji, protože ta slečna byla úplně úžasná na komunikaci, živí tím, že šije pelíšky pro morčata, králíky a potkany a já nevím co, psy. A je úplně skvělá a ta komunikace s ní byla úplně jako neuvěřitelná. Takže to vám ještě jako dodám, až mi to přijde, což by mělo být v následujících pár dnech. Tady jsem ještě nechala ukázky, jak byli roztomilí, když byli malinký. Jo, tohle to je prosím vás malinká roztomilá Blue, když jí byl třeba jako 2 měsíce.
takhle. Tamhle je bublinka a tady ještě jejich starý seník, který jsem používala, než jsem přišla na to, že jsou schopní obě dvě do něho vlízt. Normálně obě dvě jsem tam jednou našla, jsem jim šla čistit klec a nebyla nikde ani jedna a já jsem dostala úplnou paniku, jako kam zmizely a kde jsou. A zvedla jsem tady to víko a oni tady takhle prostě byli, seděli. No a takhle byli velký. Takhle koukněte, jak je bublinka malá. Teď je to prostě malý monstrum, nažraný prostě. A takhle byli malinký. Tady teďka momentálně nic nemají, protože jim pravidelně ty věci perou, někdy mají víc věcí, ale teďka jak jsou tři, jak se vždycky snažím, aby měli dost úkrytu. Ale tady dostali novej, krásný tunílek, který jim tam teďka dávám čas od času, ale ten patří malý, protože ta se do něj vejde. Holky už moc ne, jo, ty už s ním mají problém. Ale koukněte, jak byli malinký. A ještě byli akční, jo? Ještě to jako běhalo, byli akční, byli malinký, byli rozkošní, pane bože. Tak hrozně jsem si užívala to, kdy to byly takovýhle malí třeštiprdla a lítali, což jde krásně vidět, taky to byli akčňáci, jo? Úplně dokonalí. A bylo to strašně hezký. Jinak, jestli máte pocit, že ty granule jsou třeba moc barevný, tak jestli tam není žádná směska, ne, prosím vás, to byla, normálně v té době jsem krmila Britou, a byla v tom, ježiš, sušený bylinky jsem kupovala, jo, takže jediný barevný, co je vidět v té misce, tak to byl, myslím si, že jsem kupovala, ježiš, ne šeřík, jak se to jmenuje, je to červený a roste to na podzim. Šípek. Tak měli šípek sušený a dávala jsem jim spoustu bylinek, který jsem teďka přestala dávat, ale dneska jsem kupovala nový bylinky, tak uvidím, jestli jako sušený, jestli jim to zase začne chutnat, nebo ne, když u bubliny jsem jako nepochybuju. Ale jde prostě vidět, jak furt žere. Hele, jako důvod, proč tohle morče žije, tohleto, je žrádlo, jo. A jde vidět, že ani nechce tu mrkev, jo. U mě tu mrkev, já jsem mě dávala od malička a mrkev vůbec nechtěli, jsem tam dostali jablíčko, jo, sice dvě, hele, kalorické věci pro ně, ale byly mimina, jo, jako to sere, to se nic nestane. Ale stejně mi to nežrali, jo. Ta mrkev jako vůbec odmítala jako existovat v jejím jídelníčku, až do teď Bugie teda naučila. Ale jde prostě vidět, jak byli koukněte, jak byli malí a akčňáci. Ježíš, jak tam běhají. To je tak krásný sledovat po tak dlouhý době. A to je teprve prostě podle mě 2 měsíce. Jo, to je prostě před 2 měsícema to byly takhle malí, rozkošný, možná 3 měsícema. Hele, ten čas letí rychle. A byly takový malinký, krásný slečny. Bublinka prostě vždycky u toho žrádla, to jako z toho nevyrostla a z toho podobně nikdy nevyroste. Ten jako její důvod žití je žrádlo, jo. Blue, ta je taková chytřejší, panebože, kdybyste věděli, jak je chytrá Blue. Jak je chytrá tahle. Já jsem v životě nepotkala tak inteligentní morče, jako je Blue. Protože sice bublinka, to je žrádlo. Pro žrádlo vám klidně, já nevím, se naučí odemykat byt a splachovat záchod. Podle mě, jo, to byste jí naučili. Ale tohle to je strašně inteligentní zvíře a já jsem pejskař a pár morčat jsem měla. Ale takhle chytrou slečnu jsem teda ještě nepotkala. A ta je, prosím vás, naučena. To se to naučila sama od sebe. Já když ji beru třeba do postele, jo, že se s ní jdu mazlit a podobně, tak je naučená, že když se zvednu, znamená to konec mazlení. Je to jedno, když se zvednu, tak se jenom kouká kam jde a leží dál a chrápe, jo, jí to vůbec nezajímá. Ale tahle, když už chce prostě do klece a vidí, že se zvedám a že už jako konec mazlení, tak nejdřív byla naučená, že když jsem dala 2 ruce vedle sebe, prostě dlaně otevření, tak se na nich nalezla automaticky. To fungovalo, když měla takhle, když byla malá, ale teďka jak je velká, jo, tak už se mi do těch 2 rukou nevejde. Já jsem malinká, já mám malý ručičky, jo, takže tam už prostě neexistuje, že by se do ní vešlo nějaký tady jako morče, jo, prostě už jsou velký, už jsou to velký holky. Takže se místo lezení do rukou zase naučila sama. Prosím vás, nefunguje to v kleci, jenom když jako z postele do klece nebo odkudkoliv do klece, jo. V kleci neexistuje, že by se nechala chytit. To jako nemáme naučený, to ne. Ale nebo když teďka už ji teda nezvládnu dát do těch 2 rukou, tak se naučila to, že ke mně přijde. A předníma tlapama, jako kdyby k vám přišel čoklík a skočil na vás. Jak na vás skáčou čoklíci, jo, vidí vás pejsek, přiběhne k vám a předníma tlapkama na vás skočí. Tak přesně tohle to udělá Blue. Ke mně prostě přijde těma předníma tlapama, jo, se o mě opře a čeká, až jí dám ruku pod zadek a vytáhnu si ji na hruď, jo, takhle to funguje. Takže ona prostě se takhle zapře a čeká, až já jí tam prostě, já to musím natočit, hele, já vám to natočím a možná v příštím videu vám to hodím. Ale je to naprosto neuvěřitelný, co, a naučila se to sama, prostě ona se naučila sama, že prostě když chce do klece a ví, že konec mazlení přijde, vyleze si na mě předníma tlapama, čeká, až jí podepřu tu prdel, jo, vytáhnu si ji na hruď, tam se to zakempí, než ji odnesu do klece. Neuvěřitelně inteligentní holka, miluju ji, naprosto ji miluju, je strašně chytrá. Bublinka je mazlivá, to jako ta je schopná tam spinkat se mnou klidně 1,5 hodiny, je to úplně jedno. Jo, zechče je to tam jako komplet, ale bude tam spokojená. Blue se nechá jako poňahňat těch 20-30 minut a pak prostě říká, hele, už bych jako chtěla zpátky, takže já to respektuji, vždycky ji dávám jako zpátky. Ale je prostě chytrá.
Hele, teď celý. Dostali jsme se na konec videa. Já jsem tady chtěla trošku popovídat o svých krásných holkách a jak se mají a podobně. V dalším videu vám ukážu, co teďka nově všechno pro ně mám, jak to funguje, čím krmím. Hele, takový ty krásný, zajímavý a zábavný věci, které všichni milujeme, protože prostě morčátka jsou krásný stvoření. Já je zbožňuju. Jestli bude další morče, ne, nebude. Jako se 3 jsem naprosto spokojená. Boogie, Blue a Bubble jsou jako šampionky mého srdce a odmítám to momentálně měnit a jakýmkoliv způsobem dát do toho jako dynamický trojky nějakou další čtvrtou, určitě ne. Třeba za rok, až se mi bude stýskat po nějakým malým morčicím miminku, tak o tom třeba začnu uvažovat, že by bylo fajn mít jako další čtvrtou holku do pořadí, anebo naopak samečka nechat vykastrovat, jo, a šoupnu jim tam chlapa a tím to tam jako nějakým způsobem vykastrovanýho, jo. Jako zamotá, jo, a bude to vtipný, asi jo, ale nejdřív za rok, dřív ne, takhle 3 jsou naprosto spokojený. Mají teďka velkou klec, dohromady to mají, já jsem dokupovala 4 kusy, takže dohromady to mají, myslím si, že teďka 170 na 60. Na 70, já teď nevím, hele, jak to je. Měla jsem 140 na 70, takže plus 30. To je 170, hele, asi 170. Úplně jsem to nepočítala, protože základ té klece byl 140 a já jsem jenom dokupovala 4 kusy, takže to má jenom o nějakých 35 cm větší, než to měli doteď. Podle mě to je naprosto ideální pro 3 ženy. Cítí se tam dobře, hele, je to tam fajn, nějak se neperou a všechno je v cajku. Plus ještě mají možnost běhat po bytě. Takže žádný jako nestrádají ani podobně. Hele, já jsem ráda, že jste tady byli, pro dnešek končíme. Uvidíme se zase příště s nějakým nákupem. Hele, doufám, že mi to dojde ve středu nejpozději, snad ty mý objednané věci a ukážu celý komplet, co teďka mají a jak to využívám a jestli bych to doporučila nebo nedoporučovala. Uvidíme. Mějte se krásně, skládejte básně a čus.